Vážení návštěvníci, další a poté, co jsem napsala knížku Pohárek, jsem se teda rozhodla vydat i Borůvky, které už jsou mírnější, jak říkal Mišo, asi jak stárnu, tak nahlížím na svět i na muže, i na lidi kolem sebe sentimentálněji nebo smířlivěji. A tak mám podtitul Muži jsou skvělý doplněk. A to nás strašně bavilo vymýšlet, protože jsme si říkali, že když bude mít člověk muže jako ten voliér, že tady ty pacičky, víte, jak naše babičky nosily, ty říkali tomu zvířátka, že měl ty liščí nohy tady, a nebo jako kufřík, nebo prostě jakýkoliv doplněk, třeba žehlící prkno, že by se to dalo krásně nakreslit a Mišo se toho zhostil velmi dobře. No a teď jsem za vám přišla, myslela jsem si, že jdu na úplně obyčejnou a normální autogramiádu a že se tady budu jako 20 minut podepisovat a pak budu utíkat za svojí dcerou vyzvednoutý. A omyl je pravdou, neboli opak. A připadám si hrozně divně, protože jsem si ani nenapudrovala nos. Tak se třeba vy na něco ptejte, já se s váma budu povídat, kdyby to šlo. Nebo vám pochopitelně podepíšu knížky. Mně se jako moc nechci číst, jo. Mně se ty knížky čte hrozně blbě. V případě vám přečtu něco z nějaký jiný, to by šlo, pokud tady je na skladu. Ale tahle ta knížka je hrozně zapeklitá. Já jsem se jednou jedinkrát v životě skutečně odbourala před publikem. Bylo to cirka před 2 měsícema u Petra Michálka v Brně, což je knižní distributor také. A on udělal takové neformální přátelské čtení a já jsem si našla v téhle knížce jednu kapitolu, která se mi zdála, že je pro to čtení dostatečně dlouhá, že by to jako šlo, že to není takový conc jako ten fejeton, že to prostě má spolu 4 stránky. A tak jsem ji začala číst, ale zapomněla jsem, že to je povídka, která je psaná na objednávku a ta objednávka byla napiš něco o sexu. Takže ta povídka skutečně je, řekla bych, velice, velice otevřená a řekla bych, že i exaktní, že číst se to dá, ale jako číst podivu. Jakmile to čtete na hlas, tak sám se to vytípáváte a děláte to, ježiš, to nejde, to nedám. A teď tam byly přes uložení večerní, tak tam byly takové roztomilé páry. A pochopitelně ty ženy tak jako začínaly, ty muže tak jako něco dělej, nebo odejdeme, nebo tak něco. A já to fakt nedočetla. Já jsem to skutečně nedala, protože ještě za rohem seděla moje dcera. Byla to příšerná, nebo já nevím, co byla hospoda, protože ti lidé to přežili ve zdraví, já taky. Takže zase tak hrozný to nebylo. Ale nemám tuhle knížku naučenou. Já mám i pohádkovou knížku naučenou na čtení, ale tuhle prostě ne. Takže buď jako něco otevřu a něco vám přečtu. Jen tak, jen nic. Ale může se stát, že to zase bude trapas. Takže nevím, jestli mi to tady knižní distributoři a vydavatelé doporučí. A nebo si budeme povídat, no. Mě by třeba zajímalo, proč jste sem přišli. To je váš důvod. Jo, abyste mě viděli, no to já zase nejsem takový... Jo, já zase nejsem takový přírodní úkaz, poslyšte. To je... No jasně, budu moc ráda. Já mám teďka hezké soužití s jedním mužským jedincem. A se svým psem žiju už normálně, poslyšte, 11 let. A mám dva kolegy v práci, jednoho vydavatele, ten se jmenuje Antonín, a jednoho kolegu art direktora, ten se jmenuje Robert, a snášíme se relativně dobře, takže já bych říkala, že muže nepoužívám ani nezneužívám, že s nimi nějak tak koexistuju, možná relativně kriticky, ale snažím se být schovývavá, jak už jsem říkala. A jak vy koexistujete s ženama? Stejně, no, tak vidíte. To je ale věkem, víte, ne? No. Jo, no to, ale u všeho, to i u počasí.